Krásný dobrý den všem. Já dnes mezi námi v jazykovém koutku vítám Báru Lebánkovou, lektorku portugalštiny z Lisabonu. Dobrý den, Báro. A rovnou bych vám ráda položila první otázku, jestli byste nám vlastně tu portugalštinu představila, protože si myslím, že obecně patří v těch románských jazycích mezi ty méně známé, že ta italština, španělština, že vlastně asi jsou trochu studovanější, takže je to vlastně dneska pro nás taková příležitost nalákat spoustu romanistů třeba na druhý nebo třetí románský jazyk. Já bych určitě řekla, že možná nejenom romanisty, ale celkově nalákat v podstatě kohokoliv na portugalštinu. Pokud teda bychom se bavili jenom o těch románských jazycích, tak teda samozřejmě potom portugalština spadá do iberománských jazyků, což znamená, že je ve skupince s galicíštinou a se španělštinou. Což už vlastně samo nás navádí k tomu, že vlastně tyhle jazyky jsou hodně vzájemně srozumitelné. Možná by se to dalo přirovnat k češtině, slovenštině a polštině, protože v rámci slovanských jazyků jsou vlastně taky v takové té jedné krabičce. A v podstatě pro nás jako přirovnání je to bližší a dokážeme si představit, co vlastně znamená ta jedna krabička jazyková. Myslím si, že v Česku, přesně jak říkáte, je portugalština hodně opomíjená. Většinou pokud třeba někomu řeknete, že se učíte portugalsky nebo umíte portugalsky, nebo nedej bože, to studujete nebo se tím živíte, tak první věc, co slyšíte, no a jako proč? Na co ti to jako bude? Co s tím jako chceš dělat v budoucnosti? Ale potom většinu lidí už hodně překvapí, že portugalština má v podstatě asi 270 milionů mluvčích na světě, což je veliká spousta. Z toho 250 milionů jsou rodilí mluvčí a dejme tomu zhruba těch 20-30 milionů lidí se snaží naučit portugalsky. Pokud bychom to vzali potom z nějakého měřítka toho, jakým jazykem se nejvíc mluví na světě, tak portugalština se většinou uvádí jako šestý nejmluvenější jazyk. A z románských jazyků je to potom španělština je první a portugalština je druhá. Tím pádem, když vezmeme v potaz to, že portugalština a španělština jsou si vzájemně srozumitelné v podstatě, tak se vlastně domluvíte se strašně moc lidma dohromady na světě. Takže asi tak ve zkratce. No mě právě nepřestává překvapovat vlastně, v kolika zemích se mluví portugalsky, takže předpokládám, že tam bude i nějaký jako větší počet variant lokálních, která je třeba taková nejsnáz rozeznatelná, nebo v kolika zemích se vůbec mluví portugalsky a která třeba pro vás, jako pro portugalštinářku, je taková, že to slyšíte a opravdu jako hned víte, na čem jste. Co se týče teda Portugalska a celkově, kde se vlastně mluví portugalsky, tak Portugalsko je samozřejmě bývala koloniální velmoc, což taky zase tak úplně moc lidí neví. Ale v podstatě díky tomu se mluví portugalsky po celém světě. V každém koutu země najdeme trošku portugalštiny. Takže mimo Portugalsko, včetně Madeiry a Azuru, najdeme taky samozřejmě portugalštinu v Brazílii, nebo potom oficiálním jazykem taky v Angole, v Mozambiku, na Kapverdech, Svatý Tomáš a Principův ostrov nebo východní Timor. Mimo tady ty země najdeme taky ale portugalštinu spíš jako takový menšinový jazyk, třeba v ekvatoriální a Biskajské Gvineji nebo třeba v Makau. Co je zatím zajímavé je, že vlastně ono sice tenhle výčet je moc hezký, ale ve výsledku realita je úplně jiná. Není to úplně o tom, že byste prostě si přijeli kamkoliv a prostě do Maka a domluvíte se portugalsky úplně s každým a je to vlastně úplně v pohodě a můžete si jet kamkoliv. Pravda je spíš taková, že vlastně každá ta země má nějaký svůj příběh, nějakou historii spojenou s tou portugalštinou. Možná by se dalo říct, že ve spoustě zemí je třeba tenhle jazyk vlastně takové zvýhodnění pro ně v rámci nějakého třeba obchodu a podobně, aby mohli vlastně obchodovat s těmi luzofonními zeměmi. Nebo třeba v Angole by se dalo říct, že tenhle jazyk je taková lingua franca, což znamená teda dorozumívací jazyk, protože máme spoustu jazyků, nebo hlavní jazyky jsou jazyky z rodiny Bantu, což je třeba nejpopulárnější kimbunština. A protože lidi z Angoly vlastně, když se potkají s někým jinakým z jináčí oblasti, tak moc vlastně se nedokážou dorozumět. No a na to používají třeba portugalštinu, takže rodilých mluvčích není za tolik, třeba v Angole. No a na druhou stranu třeba pokud uvedu příklad východního Timoru, tak tam jsou jazyky Tetum
ale potom vlastně okupovali Portugalci, ale potom je zase okupovali Indonézani a portugalština byla zakázána, takže tím pádem vlastně z portugalštiny se stal takový jazyk odboje a je to pro ně spíš symbol samotný, než že by ten jazyk používali denně. A v podstatě se vnímá portugalština jako jazyk cizí. Ani jako druhý, ale spíš jako jazyk cizí. Takže třeba když přijedou nějací studenti z Timoru studovat do Lisabonu, tak se mají docela dost co učit. Takže v podstatě každá ta portugalština má svůj vlastní život a svůj vlastní příběh. No a pokud bychom se podívali teda na portugalštinu jako takovou v zemích, kde je vlastně oficiálním jazykem a kde se každodenně používá, tak určitě je nejspecifičtější brazilská portugalština, která prostě už jenom z toho pozdravu víte, že někdo má brazilskou portugalštinu hnedka. Takže to, ale pokud bychom se bavili třeba v rámci dialektu třeba v Portugalsku, tak jsou určitě nejzvláštnější Azory, kde mají samotní Portugalci veliký problémy se dorozumět a každý z těchto ostrovů má vlastně svůj vlastní dialekt. Takže to mě právě třeba na portugalštině strašně baví, že nikdy mě nepřestane překvapovat a vždycky je nějaká další výzva, kterou já se musím jako nerodilý mluvčí snažit dosáhnout a splnit. Rozumím. A když zůstanu ještě chvilku v tom vnitřním Portugalsku, tak vlastně vy žijete v Lisabonu a já mám strašně ráda právě takové to, jak vypadá ta varianta jazyka těch hlavních měst, jestli tam jsou nějaké odchylky fonetické, nebo tak, jak se třeba říká, že Pražani mají prostě ty své otevřené vokály, tak najdeme něco takového vyloženě v tom Lisabonu, nějaká, jak pozná zbytek Portugalska nebo toho luzofonního světa obyvatele Lisabonu? Co se týče Lisabonu, tak tady by se dalo říct, v Portugalsku je to docela taková specifická situace, protože my třeba slyšíme někoho z Prahy a hned víme, že je z Prahy, že jo? Někoho z Moravy a mají naprosto odlišný přízvuky. No a protože Portugalsko je takový jako podélný, tak v podstatě jako neutrální přízvuk se považuje centrum, jako střed země. A potom hlavní město tady té oblasti je Coimbra, ale počítá se do ní taky Lisabon. Což znamená, že v podstatě se dá říct, že lisabonská portugalština je relativně neutrální. A samotní Lisaboni si často myslí, že nemají přízvuk. Což samozřejmě určitě není pravda. A určitě najdeme nějaký výrazy, které jsou specifický i přízvukově. Takže třeba kdybychom se podívali na výslovnost dvojitého R, který třeba na severu se vyslovuje jako takový hezký španělský R, jako R, ale třeba v Lisaboně je to Ch, krásný francouzský R, nebo třeba často zkracují zvuk O, takže často zkracují diftongy, to znamená au, ou, eu, a vlastně udělají z toho jenom to jedno písmenko, jo. Takže třeba místo, kdybych řekla follow, tak je to on mluvil, ale Lisaboniani říkají follow, třeba. A další takový asi poslední přízvuk, který si vůbec nikdo z Lisabonu neuvědomuje, což je hrozně zvláštní. A jsou třeba zvuky S a C za sebou, nebo respektive písmenka, a potom zvuky by se četly jako š. A Lisaboniani to prostě zkracují a říkají prostě jenom š. Jo, takže třeba místo disciplína řeknou disciplína. Nebo piscina řeknou piscina. Ale sami popravdě pořád říkají jako ne, my nemáme žádný přízvuk, my mluvíme výbornou portugalštinou, takže to je zajímavý. No a potom z druhé stránky třeba té slovní zásoby je to docela těžké rozlišit, protože hlavní město má samozřejmě vždycky velký vliv na zbytek země kvůli třeba médiím nebo vlastně čemukoliv, co se vlastně děje v zemi, tak vždycky to hlavní město má vliv na všechny a všichni vlastně znají nějaký výrazy. To znamená, že je docela těžké rozlišit, jestli se opravdu jedná o nějaký dialektální výraz, nebo jestli se jedná o něco národního už v podstatě. U nějakých slov jsou takové věci třeba typické, pokud si chcete třeba dát espresso v Portugalsku, v Lisaboně, tak je to třeba bíka, což třeba na severu neznají, nebo samozřejmě to znají, jo, ale nikdo by to neřekl. Ale potom jsou takový výrazy, jako třeba dělat z mouchy velblouda, takže tak, a to je třeba Caiu u Carmo e a Trindade. Carmo byl bývalý klášter a Trindade taky. A když bylo třeba zemětřesení v Lisabonu, tak oba dva tady ty kláštery spadly a zůstalo z toho výraz Caiu u Carmo e a Trindade, což znamená, že v podstatě dělat nějakou obrovskou pohromu z něčeho, ale je to vyloženě jenom lisabonský výraz.
Nebo třeba můžeme říct meter u Chosiu na Beštejžga. Chosiu je obrovský náměstí v Lisabonu a Beštejžga je maličkatá ulice. A to znamená, že vlastně nacpat Chosiu na ulici Beštejžga, což je vlastně znamená, že dělat něco nemožného, něco neuskutečnitelného, protože Chosiu je obrovský a Beštejžga je malinkatá prťavá ulice. Takže takový výrazy jsou asi vyloženě lisabonský. No a já myslím, že všichni ti španělštináři a italštináři, kteří nás teď poslouchají, tak už se jako minimálně si všímají té fonetiky, která je velice specifická a nezvyklá, jako, že jo, i v tom, jak vlastně to připomíná mnohem víc francouzštinu než španělštinu, ale ona to není jenom fonetika, jestli se nepletu, tak je tam vlastně několik takových gramatických jevů, které se vlastně v rámci toho románského světa dost vymykají. A tím prvním vlastně, na který jsem se chtěla zeptat, je mezoklize. Tak abychom tady zase jako neházeli nějakými teda cizími slovy, když už jsem to řekla, tak jestli mi to pomůžete vysvětlit, jestli se nepletu, tak je to vlastně takový to vkládání zájmena, tak jak má třeba španělština lo aria, já bych to udělal, tak vlastně portugalština má faluia, říkám to dobře? Přesně. Jo, to je dost zajímavý, jako. Jo, já si taky myslím, to je taky jedna z krás portugalštiny, která mě vždycky překvapí, i když už se tomu věnuju roky. A co se týče mezoklize, tak v podstatě teda to znamená, že my vkládáme nějaký zájmena, který prezentují předmět přímý nebo nepřímý a vložíme vlastně doprostřed slova. Obyčejně bychom je buď ve většině jazyků je buď dáváme před nebo za to, ale v portugalštině se občas stane, že to musíme strčit doprostřed. Tady ten případ nastává pouze v případě, že máme budoucí čas anebo kondicionál. To znamená, že my máme vlastně kořen slova, pak hodíme to zájmeno a pak hodíme koncovku. Jak jste říkala přesně, takže třeba faluej, což znamená udělám to. Nebo dirtuej, což znamená řeknu ti to. Takže pokud bychom se podívali vyloženě na tady tenhle konkrétní případ, tak třeba máme sloveso dizer. Direi je budoucí čas. A pokud bychom se podívali potom na konkrétní maličkaté části, tak dir je kořen slova a ei je koncovka. A potom máme tu, což znamená t, což je tobě, a u je to. Takže to spojíme ještě dohromady a máme z toho tu. No a teďka vlastně máme z toho dir tu ei, to znamená, že to tu strčíme hnedka za ten kořen a až pak za to tu koncovku. Takže z toho máme dir tu ei. Tady ten případ není zas tak úplně běžný. Určitě bychom to nenašli ne určitě, ale ve většině případů to nenajdeme v hovorovém jazyku, protože jak jste sami asi si teďka uvědomili, je to hodně komplexní záležitost. A celkově zájmena jsou v portugalštině docela těžký, třeba oproti španělštině. A to znamená, že tady ten případ vlastně ani samotným Portugalcům se to nechce moc jako řešit a taky se to často hodně špatně vyslovuje, že vlastně do toho máte nacpat něco, co tam moc jako úplně nesedne a potom takový ten tok toho jazyka se trošku zasekne. Je to spojeno taky s tím, že v hovorovém jazyce moc už nepotkáme budoucí čas a taky nepotkáme moc kondicionál. Ve španělštině pořád vlastně třeba ten budoucí čas má svoje místo. Pořád ho používáme, pokud třeba máme nějakou nejistotu. Portugalci dávají vyloženě přednost opisnému budoucímu času, to znamená třeba, kdybychom řekli přesně, řeknu ti to, tak bychom řekli vou dizer. To znamená, že to dáme nakonec. Takže tady ten vlastně případ vymizívá, stejně tak jako kondicionál, ten nahrazujeme tak jako ve španělštině často imperfektem indikativu. A v podstatě tím pádem je použití vlastně mezoklize omezeno jenom na formální kontexty, kde tady ty časy taky používáme. Takže v podstatě můžeme říct, že mezoklize se spojuje jenom se specifickým užití tady těch časů, což je formální korespondence nejčastěji. Takže nejdřív jsme chtěli trošku nalákat, pak jsme trošku odradili a teď jsme zase jako nalákali prostě. No a já jsem se na to právě chtěla zeptat, mám to tady jako otázku vlastně, jestli se to používá v tom mluveném jazyce a vy teda říkáte, že ne, což vlastně asi se to dalo čekat, ale je to super. A jak je na tom ten vlastně jako druhý takový významný gramatický jev, který mě teda utkvěl ze studia portugalštiny a to je vlastně ten osobní infinitiv. A já si nejsem jistá, jestli jsem to vlastně úplně dobře pochopila, jako co to je a jak to funguje. Úplně nikdy jsem se to nenaučila dobře používat. Jako osobní infinitiv.
Osobní infinitiv je úžasná věc. Pro mě ve zkratce určitě úžasná věc. Já sama třeba, když se učím španělsky a mám nějakou větu, kde kam patří infinitiv neosobní, tak mi tam hrozně chybí a vlastně mi to připadá strašně nesrozumitelný, že tam vlastně nemůžu tu koncovku nacpat. Takže co se týče infinitivu osobního, tak on vlastně vznikl z... Je to takový jako sporný, buď někdo říká, že se prostě skloňoval neosobní infinitiv a tak nějak jako to už zůstalo, někdo zase říká, že je to z minulého konjunktivu latiny. Ať už je to tak nebo jinak, tak se teda určitě osobní infinitiv používá moc v každodenní portugalštině. A v podstatě používá se často jako varianta ke konjunktivu neboli subjuntivu, který máme ve španělštině. A dá se říct, že v podstatě je úplně jedno, jaký z nich použijete. Máte v podstatě dvě možnosti, ani jedna nemá nějaký specifický konotace, není to tak, že třeba infinitiv osobně by používali nevzdělaní lidi, určitě ne, je to prostě naprosto neutrální. A můžete teda použít, jak už třeba kdybychom řekli melhor voltarmos, což je voltarmos, osobní infinitiv, anebo melhor que voltemos, což teda voltemos by potom byl konjunktiv. To znamená, že je to fakt naprosto jedno a Portugalci ve většině případů dávají přednost infinitivu osobnímu, ale určitě to neznamená, že by se konjunktiv nepoužíval. A naopak jsou případy, kde můžeme použít jedině konjunktiv a vlastně nemáme jináčí možnost. No a jako bonus máme taky infinitiv osobní složený, takže ještě si k tomu přidáme něco special. No a když jsme teda takhle prošli, trošku jsme nakousli fonetiku, morfologii, je tam ještě nějaký jev, který stojí za zmínku, který jako nemůžeme nezmínit? Já si myslím, že těch jevů je spousta. Je tam moc zajímavostí, které by se daly zmínit, ale myslím si, že je to takový jako spíš omezený na ty samotné románské jazyky, že potom už není něco, co by se extrémně vymykalo. Máme třeba nosovky jsou taky ve francouzštině. A specifická výslovnost, která je taky třeba specifická v italštině nebo taky ve francouzštině. Takže asi bych co se tady těchto jevů týče, už nic zas tak nezmiňovala. Ale naopak si myslím, že pro jazykovědce, filology nebo kohokoliv, kdo se zajímá o jazyky, je docela zajímavý, že v Portugalsku nemáme jako oficiální jazyk jenom portugalštinu, ale taky třeba miranštinu. Miranština je jazyk, který získal oficiální status poměrně nedávno, myslím, že okolo roku 2000, tak nějak. A je to jazyk, který se používá ve vesničkách na okraji Španělska a Portugalska. Mluvím asi 15 000 obyvatel a vlastně zapadá do jazyků astoreleonských. A v tomto kontextu teda vlastně samozřejmě se v těch vesničkách domluvíte i portugalsky, ale bere se jako oficiální jazyk miranština, to znamená mají miranštinu ve škole, taky na úřadech a podobně. A je to takový specifický jev, nejenom teda vlastně v těchto regionech, ale máme taky ještě speciální třeba Rio do Norés, což je vlastně v další vesničce, takže spousta zajímavých míst dialektálně určitě najdeme v Portugalsku. A já teď už trošičku odbočím jinam. Jedním z takových slov, která často zaznívají v souvislosti s portugalským a portugalštinou, je saudade, jestli to dobře vyslovuju. A dokonce je to často zmiňované slovo v takových těch seznamech těch nepřeložitelných slov. To jste určitě, že ho někde viděla. To je prostě dneska takový jako mainstream, taková ta popularizační lingvistika někde až za hranou. A to saudade se tam prostě objevuje vlastně z těch portugalských slov jako nejčastěji. Takže mě by zajímalo jednak, jestli nám vysvětlíte, co to teda ve skutečnosti je, když jsme to takhle někde jako viděli, ale třeba úplně si nejsme jistí. A jestli je to opravdu takový fenomén, jestli je to něco, co tu portugalskou národní povahu opravdu tak vystihuje, jak si třeba můžeme myslet, anebo jestli je to spíš trošku jako klišé. Já myslím, že to klišé určitě není. Portugalci jsou tady na to slovo sami pyšní. A sami se vlastně charakterizují za pomoci tady toho slova. Je to možná nejtypičtější portugalský slovo, přesně jak říkáte. Doslova by se to dalo přeložit jako stesk, ale to zdaleka neobsahuje všechno, co to vlastně pojímá, tady ten výraz. Dá se teda, tak jak jste říkala, že dá se říct, že je to v podstatě nevysvětlitelné, i samotní Portugalci tvrdí, že je.
ale s tou mírou literatury, kterou jsem si prošla a analýzy literatury na Univerzitě Palackého a podobně, tak jsem se vlastně dostala k závěru, že Saudade se dá v podstatě nějak vysvětlit jako nějaká kombinace ztráty, pocit ztráty smutku nebo melancholie a často je to spojené s nedosažitelností lásky, ale může to být v podstatě nedosažitelnost čehokoliv. Mhm. Co se týče některých literárních děl, tak v podstatě samotné Saudade se často definuje jako samotná podstata lásky. V podstatě potom ty postavy nebo autoři jsou vlastně v podstatě šťastní z toho, že jsou smutní, protože to, že cítí nějakou bezednou smutnost a nejsou schopni vlastně to nějak vyjádřit ani se nějak přesto dostat, vlastně znamená, že ta láska byla opravdová, že to bylo vlastně to, co byla ta podstata, jo? Takže pořád v podstatě je lepší cítit nehorázný smutek a melancholii každý den z lásky, než nemít lásku žádnou. Takže v podstatě asi to by se dalo říct, že je Saudade. Mhm. To je zajímavý. Několikrát jsme tady narazili vlastně na to srovnání španělštiny a portugalštiny. Člověk se tomu prostě nevyhne, protože to jsou vlastně dva velké jazyky Pyrenejského poloostrova, jsou to jazyky, které jsou si poměrně dost blízké, ale vy jste to trošku načala, ale pojďme to ještě rozvést. Jaká je ta vzájemná srozumitelnost? Jak to vypadá, když se prostě potká Španěl a Portugalec? Jaké jsou ty jejich dojmy? Samozřejmě záleží na regionu, určitě. Protože samozřejmě jak španělština, tak portugalština mají svoje dialekty, některé jsou silnější, některé jsou slabší, takže je to docela sranda vždycky. Ale pokud bychom se bavili o nějakém tom neutrálním dialektu v podstatě, tak můžeme říct, že Portugalci daleko víc chápou Španěly než naopak. Mhm. Myslím si, že nejenom jazykově, ale že je hodně zajímavý porovnat v podstatě samotný jako obecně nátury těchto zemí, protože jak všichni, že známe, Španělé jsou velice veselí a bujaří a rádi slaví a podobně. Portugalci jsou takový odtažitější, myslím si, že jsou takový trošku stydlivější a celkově mají trošku jináčí přístup, takže v podstatě přejdete hranice a máte úplně odlišné lidi, přestože většinou bychom řekli, jo, když oni tam žijou na tom jednom ostrově, teda polostrově, tak určitě to je v pohodě vlastně. Co se týče samotného jazyka, tak bych určitě řekla, že teda Španělé rozumí daleko hůř Portugalcům, než je to naopak. A většinou je tady to zapříčiněno nejenom třeba gramatikou a podobně, ale hlavně teda tou fonetikou. Portugalština má velice složitý fonetický systém, nebo fonologický respektive. A z tohohle hlediska máme spoustu pravidel, které je třeba se naučit na začátku studia a hodně studentů s tím má veliký problémy. Ale v podstatě to funguje tak jako v češtině. Jakmile se ty pravidla nějakým způsobem naučíte a začnete je chápat, tak už kdykoliv přečtete cokoliv. Naopak oproti třeba angličtině, kde třeba mě po 15 letech studia a mluvení každýho den angličtinou pořád dokáže něco překvapit a občas mě prostě stane, že nevím, jak to mám přečíst. To se vám ve španělštině ani v portugalštině v podstatě nikdy nestane. A co se týče toho systému, tak ve španělštině se vám stačí naučit v podstatě, že třeba ch se čte jako č, nebo j se čte jako ch, a nebo dvojité elko jako dž. A to je v podstatě tak nějak jako všechno a nic moc k tomu nepotřebujete, takže ty začátky toho jazyka jsou hodně jednoduchý. A u portugalštiny spousta studentů právě naráží na tu výslovnost a je to pro ně trošku demotivující. Můžeme možná říct, že třeba oproti španělštině taky máme kromě ústních diftongů a nosovek, teda a samohlásek máme taky nosovky, které jsou teda podobnější ty francouzštině, ale jak už jsem zmiňovala, máme taky třeba ch, nebo r, záleží potom na v jakém regionu se nacházíme. Ale třeba je taky hodně typický zvuk š, který v portugalštině může být vnímaný nebo napsaný jako s, z, ch nebo i x. Takže v podstatě máme spoustu možností a potom se to čte vlastně úplně jinak, než je to napsaný. A právě proto taky Španělé hůř rozumí. Může se slovo psát třeba hodně podobně, jak španělsky, tak portugalsky, nebo i dokonce stejně. Ale třeba Portugalci to čtou úplně jinak a proto Španělé s tím zápasí ze začátku a mají trošku problém jim porozumět. A můžu jenom kousek ještě krátce k těm nosovkám.
Mně to vlastně přišlo docela komplikovaný, protože člověk jako roky pracně trénuje ty francouzsky, ale jako oni jsou hodně jiný, nebo aspoň mně to tak přišlo. Vlastně ty francouzské jsou hodně otevřené, ty portugalské jsou zavřené. Přijde mi, že na tu nosovost tam je tam vlastně jakoby relativně méně času v tu chvíli, jo? Že vlastně celý ten artikulační, jako ty orgány jsou uzavřenější, takže vlastně tam přišlo mi vlastně to těžší vytvořit tu nosovost, jakože že čeština nosovky nemá, takže vlastně mi přišlo těžší vytvořit tu nosovost té portugalštině, než té francouzštině. Já nevím, jak to vidíte vy. Já jsem se francouzsky teda učila asi jenom jeden semestr, takže těžko říct, ale vím, že francouzština je hodně brutální jazyk, co se týče nosovosti. Ale nemám úplně expertizu k tomu, abych to porovnala. A každopádně, co se týče portugalštiny, tak Portugalci, oni celkově hodně rádi mají pusu zavřenou, přesně jak říkáte, takže moc tu pusu neotvírají, oproti třeba brazilské portugalštině. A ty nosovky jsou těžký. A mně samotný to trvalo hodně dlouho, než jsem se vlastně sama tak nějak jako přesto přenesla. A ze začátku, tak jak jsem říkala, je s tím často problém, ale je spousta věcí nebo spousta možností, jak to obejít. My třeba jako Češi můžeme si říct místo nosovky au, tak můžeme říct au. A je to vlastně úplně v pohodě. Nestane se, že by vám nerozuměli, nerozlišuje to význam a většinou se to dá obejít tady těma ústníma samohláskama nebo diftongama, který vlastně existují. Takže v podstatě je úplně jedno, jestli já řeknu kau, anebo jestli řeknu kau. Pořád je to bez. Zní to opravdu jinak, ale pořád to vlastně lidi pochopí. Sice samozřejmě slyší přízvuk, ale pořád pochopí, o co se jedná. Mm-hmm. Takže většinou ty nosovky jsou dobrý nechat tak jako, až to k vám přijde přirozeně, tak to prostě přijde. Ke mně to nepřišlo, no nevadí. Takže ještě, jak jsem říkala, španělštinu, portugalštinu, že často nějak jako vnímáme, jakože jo, v takovém tom balíčku, tak to, co je taky spojuje, je to velké množství těch arabských výpůjček, takže jako vidím, že se v té španělštině taky dost vyznáte, je to podobný, nebo jakoby je jich třeba v portugalštině víc, míň? Já myslím, že jich o trošku míň. Není to zas tak úplně běžný a nosovky, já už jsem spletena. Arabský výrazy nebo výpočky jsou pořád běžný, pořád to najdeme ve slovní zásobě každodenní, ale není jich až úplně moc. Mm-hmm. Tady to je zapříčiněno tím, že vlastně Arabové se dostávali na Pyrenejský poloostrov okolo roku 1710 našeho letopočtu a během pár let by byly celé území. Portugalci zůstali na severu a proto se dá třeba říct, že na severu je portugalština taková tradičnější, drží si víc těch tradičnějších rysů, třeba z latiny. Ale potom Portugalci teda docela zanedlouho na to začali zpátky dobývat území směrem na jih. No a v podstatě v roce 1249 už vyhnali Araby úplně z celého území. Byli tady sice 500 let, ale pořád je to třeba o 250 let méně než ve Španělsku, takže se dá říct, že to by mohl být jeden z důvodů, proč těch výpůjček nemáme tolik. A taky co se týče toho dobývání, tak taky vidíme víc výpůjček z arabštiny třeba na jihu než na severu, protože samozřejmě na jihu byly díl. Takže třeba bychom mohli říct, že v centrálním Portugalsku máme třeba seixtu, což je košíček, ale třeba na jihu se říká alcota. Mm-hmm. Nebo třeba na severu se říká gruta, což je samozřejmě jeskyně, ale třeba na jihu se říká algar. A Algar, už z toho slyšíme Algarve, což je vlastně region na jihu Portugalska, takže nám zůstaly taky často toponyma z arabštiny. Co se týče vlastně celý té invaze, ona byla taková mírná a žili docela pospolitě a tolerantně, ale Arabové přinesli spoustu pokroků v zemědělství nebo v architektuře, ve vědě, celkově na Pyrenejský poloostrov. Proto vidíme nejčastěji výpůjčky právě z tady těchto oblastí. Určitě se to neomezuje jenom na počáteční al, i když samozřejmě to nás první trkne, ale můžeme říct, že jsou to slovíčka, které se používají každodenně, že třeba azulež, což jsou takový ty modrý kreslené kachličky, nebo algodão, což je bavlna, nebo laranja, což je pomeranč, že jo, limão, citron, arroz, což je rýže, nebo třeba šarop, což je sirup, takže často třeba slovíčka s xkem.
taky, nebo nějaký městský části, třeba Bajechu, což je čtvrť, nebo Aldeia. A takový nejhezčí se mně zdá asi Ošala, což vlastně je stejný jak ve španělštině Ochala, ať Allah dá. Mhm. Nám to vlastně až do dnes, takže určitě toho najdeme spoustu. Mhm. Co mi zdá asi úplně nejzajímavější je, že k portugalštině máme obě dvě varianty často. Jedna varianta pochází z latiny a jedna pochází z arabštiny a obě dvě se drží a používají se denně. A jako takový příklad je třeba levandule, takže z latiny bychom měli lavanda, ale z arabštiny je to alfazema. Takže v podstatě slova se mění, ale význam je pořád stejný a záleží to jenom v podstatě na té etymologii. Můžu jenom ještě, já jsem se trochu ztratila v těch letopočtech, já jsem strašně slabá v dějepise, jo. Takže Arabové byli tam zhruba od nějakého 8. století, nebo? Jo. Začala vlastně invaze v roce 711, kdy se dostali Arabové, oni vlastně byli pozváni jedním králem, nebo tak, respektive král umřel a jeho potomci se začali hádat o to, kdo půjde na trůn. No a chytří potomci se rozhodli, že pozvou si teda Araby na pomoc, aby porazili ty bratry, jenomže Arabové samozřejmě toho využili a převzali v podstatě celé to území. A protože byli samozřejmě takový jako zdatnější možná bojově, tak dobili to území. No a potom v podstatě postupně, myslím, že od roku 722 začali postupně vyhánět zpátky. No a úplně poslední bylo dobité Faro, které je úplně na jihu v roce 1249, takže v podstatě 500 let zhruba strávili na portugalském území. To taky třeba je zajímavý oproti Španělsku, které teda, jak jsem říkala, vyhnali vlastně Araby asi o 250 let později. A tím pádem to dalo Portugalcům třeba velikou výhodu v zámořských objevech, protože vlastně mohli si dát dohromady tu svoji zemi a vyrazit jinam. Kdežto ve Španělsku pořád zápolili s Araby, takže určitě tady to byla veliká výhoda. Super. Myslím, že obrovský téma, na který všichni čekají, je vlastně to porovnání té portugalské a brazilské portugalštiny, kde dokonce, jestli se nepletu, tak už je to dneska tak, že vycházejí i učebnice zvlášť, jakože vlastně je to, ten jazyk, předpokládám, je odlišný do takové míry, že skutečně vlastně, kdo se zajímá o jazyky, tak vídá, že ta brazilská portugalština je opravdu etablovaná třeba i z hlediska té metodiky a spíš teda didaktiky. Takže asi si můžeme říct, že ten rozdíl je jako velký, určitě větší než třeba mezi španělskou španělštinou a latinskoamerickou španělštinou. A je to třeba jako pro vás i profesně vlastně nezbytné zvládat perfektně obě dvě ty varianty, nebo jak se to potom řeší třeba z hlediska překladů, výuky, protože vám třeba chodí studenti, kteří mají požadavek na jednu nebo na druhou portugalštinu. Určitě. Pokud bychom to porovnali s něčím, třeba moje paní doktorka Svobodová, která je lingvistka na Univerzitě Palackého, nám jednou říkala, že pokud bychom porovnali španělštinu a portugalštinu a potom evropskou portugalštinu a brazilskou portugalštinu, tak se dá říct, že vlastně i ta španělština je blíž té evropské portugalštině než samotná ta brazilská portugalština. To je samozřejmě zapříčiněno tím, že Brazílie je obrovská země, je strašně daleko. A taky samozřejmě už jsme tam měli původní obyvatele, přiváželi se tam otroci, takže v podstatě všechny tyto jazyky se tam mísily a máme spoustu třeba výpůjček z indiánských jazyků, které byly původně v Brazílii před osídlením. No a potom vlastně se dá říct, že ta portugalština v Brazílii se zasekla v podstatě na nějaké takové úrovni zhruba z nějakého 16., 17., 18. století. A od té doby už se vlastně ty portugalštiny začaly odlišovat a každá začala být jiná. To znamená, že v podstatě se dá říct, že brazilská verze je blíž té původní portugalštině než ta samotná portugalská verze, což je podle mě docela zajímavý. No a co se týče rozlišnosti, tak určitě toho najdeme spoustu. Primárně úplně první věc, kterou slyšíte, je výslovnost. Takže když vám někdo řekne hezký odpoledne boa tarde, portugalsky, ale po brazilsky je to boa tarde, což samozřejmě už slyšíte, ten výraz je obrovský. Rozdíl. Takže ten rozdíl je obrovský. Nejedná se jenom o toto, samozřejmě Brazílie je obrovská země, takže má spoustu vlastních dialektů a variant, jak se co vyslovuje. Mimo to teda určitě najdeme rozdíly ve slovní zásobě i v takových každodenních předmětech, jako třeba, nebo záležitostech, jako třeba snídaně.
portugalský je to pequeno almoço, ale v Brazílii říkají café de manhã, nebo třeba v Portugalsku je to telemóvel, mobil, ale v Brazílii říkají celular. Nebo třeba v Portugalsku máme vlak, comboio, ale v Brazílii je to trem. A tím pádem už jenom takový každodenní věci, které byste nečekali, že budou jinak, tak jsou naprosto jinak. A to nekončí zdaleka u toho. Máme naprosto rozdílný gramatický systém. To znamená, že spousta jevů je jinak, třeba jenom použití členů, nebo třeba přivlastňovací zájmena, nebo i třeba samotné časy slovesné se používají jinak, mají jinačí významy, nebo se používá jedna verze spíš než druhá a podobně. Takže určitě bych řekla, že pokud se někdo chce začít učit portugalsky, je naprosto zásadní si první rozlišit vlastně, jakou tu portugalštinu chci studovat, ujasnit si svoje priority a vědět, co a jak. No a profesně to pro mě v podstatě znamená to, že já se specializuji jenom na tu jednu variantu, protože já třeba nemám vůbec problém rozumět Brazilcům, když s nima jsem v kontaktu a když jsem s nima v kontaktu moc, tak velice jednoduše chytám jejich výslovnost. Takže občas mi to ujede, ale z druhé stránky si myslím, že ty varianty jsou natolik rozlišné, že je určitě potřeba už od lekce 1 se začít učit buď tu nebo tu. Často s tím mají problémy studenti i třeba na pokročilých úrovních, kde vlastně mají třeba B2 z evropské portugalštiny, ale vlastně když na ně začne mluvit nějaký Brazilec, tak jsou úplně ztraceni a vůbec nevědí, co s tím. Takže já asi bych doporučila si vybrat jednu variantu a v rámci lekcí nebo samostudia si potom jednou za čas udělat takový malý okýnko do té druhé portugalštiny, abyste si na to zvykli a bylo to v podstatě jednodušší, když se dostanete do kontaktu s jednou nebo druhou. Protože popravdě kontakt je každodenní. Já třeba v Lisaboně se potkávám s lidma vlastně z celého luzokonního světa, takže ať už se bavíme o přízvuku z Angoly nebo se bavíme o přízvuku z Rio de Janeiro, tak takový lidi potkáváte úplně každičký den a každičký den na každém rohu. Takže není to jenom o tom, že se naučím evropskou portugalštinu, pojedu do Portugalska, ale pak třeba jdu do restaurace a naraz se nedomluvím, protože číšník je Brazilec, že jo. Takže je určitě vhodné zařazovat trošičku každé varianty i do té vaší hlavní, kterou se učíte. Rozumím. Takže zhruba tak vybrat jednu tu variantu opravdu jako nějakou prioritní, kde má člověk jako kontakty anebo to srdce, kam ho to táhne, ale vlastně pravidelně jakoby se vystavovat těm dalším jako přízvukům a variantám, aby vlastně tam byla to porozumění. Jo, já bych se třeba určitě nezvládla a nevzala bych si určitě třeba překlad do brazilské portugalštiny, protože to není něco, v čem bych byla v pohodě a necítím se v tom zas tak dobře. Takže jako samozřejmě pasivně rozumím, ale produkce už hodně vázne, takže možná by se to dalo přirovnat třeba k britské a americké angličtině, ale s tím, že to je ještě extrémnější, takže už je s tím fakt veliký problém potom. Jasně. No a my se blížíme do finále. Moje poslední otázka, kterou vlastně dostává každý host. Jaké jsou podle vás ty atraktivní zdroje na výuku portugalštiny? A teď nemám ani tak na mysli jako nějaké dobré učebnice, to většinou tak každý může vygooglit, ale co jsou třeba ty věci, které jakoby neznáme nebo si je sami tak snadno nenajdeme, ať už třeba nějaké i vaše osobní oblíbené, třeba podcasty o portugalštině, nebo nějaké rozhlasové pořady, nebo nějaké seriály. Jakoby, a může to souviset s jazykem, ale může to být taky jako totální mainstream prostě, jo, Netflix, jo, cokoliv, jako otevřené pole. Takže ať už co máte ráda vy, anebo co se opravdu osvědčuje vašim studentům. Já bych určitě řekla, že ty učebnice je možná trošku na místě zmínit i v portugalštině, protože většina studentů nebo i samouků strašně zápolí s tím, že nemůžou najít žádný materiály na portugalštinu v Česku. Většina lidí pořád se mě ptá, z čeho se mám učit, kde to seženu a jak se to mám učit, když na to nejsou učebnice a podobně. V Česku se dostanete k učebnicím z nakladatelství Leda, které jsou takový jako macatý bychle, ale jsou taky hodně náročné, takže pro začátek možná portugalštiny pro někoho, kdo to vidí úplně poprvé, bych úplně nedoporučila tady ty učebnice, které jsou vyloženě fakt náročné. Pokud na to máte spoustu času a máte nějaký další vedlejší materiály k tomu, tak určitě proč ne. Já jsem třeba hodně vizuální typ a mám hodně ráda audio a tak, takže
Takže já potřebuju obrázky, já potřebuju barvičky a podobně, takže v Česku je to fakt smutný docela. No a pokud byste měli cestu třeba do Portugalska, nebo by vám nevadilo si zaplatit trošku poštovné, tak určitě doporučuji učebnice z nakladatelství Lidl, kde seženete spoustu materiálu na úplně odlišný témata. Je tam třeba kuchařka s portugalštinou, jo? Takže máte třeba recept portugalský, jak tomu máte třeba gramatické cvičení podle toho, co se tam používá a podobně. Ale najdete tam taky učebnice pro samouky, četbu, opravdu úplně cokoliv, co by vás mohlo zajímat, je v podstatě v rámci tohoto zahrnuto. Co se týče potom nějakých třeba YouTubeů a podcastů a tak úplně můj nejoblíbenější podcaster a YouTuber je kluk z kanálu, který se jmenuje Portuguese with Leo. Portugalština s Lem, protože se jmenuje Leonardo. Je to kluk z Lisabonu a je to polyglot a vlastně točí videa nejenom o samotném jazyku, kde vysvětluje ten jazyk, ale taky třeba je tam spousta kultury, historie nebo třeba přízvuky v portugalštině, což pro mě je hrozně stimulační, protože mě zajímají všechny ty zajímavosti v podstatě, ty tajné informace, co se týče toho jazyka. Věci, co se nenaučíte jenom v učebnici. Takže určitě doporučuji jeho. Můžete ho taky najít teda na Spotify, anebo má vlastně na YouTube videa, kde dělá různý rozhovory a jsou tam i titulky jak v portugalštině, tak třeba v angličtině, nebo často třeba i ve francouzštině, v italštině, protože sám je polyglot, takže často si to sám překládá. Mluvili o brazilské portugalštině, tak určitě můj oblíbený kanál by potom byl Speaking Brazilian, kde v podstatě funguje to úplně stejně, tak jak Portuguese with Leo, takže najdete tam určitě spoustu zajímavých materiálů a krásnou brazilskou výslovnost. Potom, co se týče nějakých věcí, které já sleduju, a teda teďka zrovna nedávno mi nainstalovali satelit v Portugalsku na televizi, takže jsem začala objevovat kanály portugalský. Jak máme my vlastně českou televizi, tak oni mají RTP, takže se můžete zkusit mrknout na něco z toho, nebo já třeba si každý den čtu zprávy z Diário de Noticias, což v podstatě jsou noviny, ale taky mají samozřejmě webové zpravodajství, takže to je dostupný v podstatě zdarma a nemáte problém se k tomu dostat. Mimo tohle taky hodně doporučuji si zaplatit třeba VPN, které je úžasné na jakýkoliv jazyk a v podstatě nejenom na jazyk, ale i na jakýkoliv média. Protože v podstatě si vyberete zemi, do které se chcete elektronicky přenést a pak vám všechno vyskakuje vlastně to samé, co vidí lidi v té zemi. Takže třeba typicky, kdybych zmínila třeba HBO Max, tak já když mám HBO v Česku, tak mi to ukazuje něco úplně jiného, ukazuje mi to takovou tu českou klasiku, český že jo, filmy a podobně. Ale když se přenesu do Portugalska, tak naraz uvidím všechno v portugalštině, typický portugalský seriály a tak, kterých je opravdu spousta. Třeba na HBO Max, ale třeba na Netflixu taky uvidíte spoustu brazilských filmů, takže tam je velice populární brazilská kinematografie, hodně je tam seriálů a tak. A ty najdete i v Česku dokonce, takže Netflix je taky hodně fajn, co se týče tady těch věcí. No a pokud třeba začínáte s portugalštinou a nechcete si platit VPN a moc se vám nic nechce hledat a Netflix nemáte a tak samozřejmě můžete použít YouTube. A já hodně doporučuji na začátečnický úrovni animáky, protože mě to strašně fascinuje si to pouštět v různých jazycích a potom sledovat, jak vlastně se vyvíjí a jak to zní. Takže třeba jsem se dívala na Harryho Pottera v portugalštině, nebo jsem se dívala třeba na Shreka v portugalštině. Ale taky jenom takový hloupý, banální seriály, jako třeba SpongeBob nebo Prasátko Peppa. Všechno najdete v těch vlastně jednoduchých portugalských v podstatě variantách. Takže jak v brazilský, tak v evropský a můžete si na tom procvičovat takovou úplně tu základní konverzaci nebo základní poslech a dívat se na to, což tak je často ideální třeba pro rodiče, kteří se učí portugalsky, protože že jo, malý mu pustí Prasátko Pepu, malý je šťastný a já se u toho ještě naučím portugalsky, takže je to výborná varianta pro to, co s tím. Mimo tady ty věci, můžete se taky připojit do naší skupiny Portugalština pro samouky na Facebooku, která vznikla pod projektem Naší samoukové od Marušky Horákové, kam teda většinou se snažíme přidávat nějaké příspěvky denně a dáváme tam v podstatě, co nám přijde pod ruku, ale taky třeba gramatiku, jo, já tam třeba často dávám nějaké fotky nebo nějaké kulturní věci.
A nebo taky, když jsou nějaké události třeba v Praze nebo někde po Česku spojený s Portugalskem nebo s Brazílií, tak tam taky vždycky všechno dáme. No nebo mě můžete taky sledovat na Instagramu, takže na Instagramu, který je Bára plus jazyky. A dávám tam teda věci taky z angličtiny, ale většinou se věnuju portugalštině, protože to je moje největší láska, takže často tam dávám věci spojené s tím, co se mi vlastně děje v životě. Teď jsem se třeba stěhovala na jih od Lisabonu, takže jsem dávala třeba kvíz o tom, jak se řekne izolepa a krabice a podobné věci, zbalit si a podobně. Takže většinou jsou to takové věci, které já sama třeba se naučím, protože samozřejmě jsem nerodilý mluvčí, takže pořád přichází nový slovíčka a potom je sdílím vlastně s tím, kdo mě sleduje a koho to zajímá. Takže možností je spoustu. Určitě doporučuji taky sociální média, kde máme spoustu lektorů, ale taky jenom influencery, pokud vás třeba zajímá yoga, tak sledovat jogíny portugalský nebo brazilský, nebo vlastně v podstatě cokoliv. Na sociálních médiích je toho moc veliká spousta. Super. Já jenom doplním, že vlastně ty YouTube kanály, které Bára zmínila, její Instagram, portugalskou televizi, že vlastně najdete ty odkazy a prokliky pod námi v tom popisku. No a my jsme v závěru našeho rozhovoru. Nevím, Báro, jestli vás napadá něco důležitého ohledně portugalštiny, na co jsem se měla zeptat a nezeptala, nebo jestli vám připadá, že jsme to pokryli všechno? Já bych jenom možná na závěr řekla, že studium portugalštiny je nehorázně odměňující vždycky, protože jak už jsme vlastně prošli všechny tady ty hlediska, tak v podstatě nikdy se s portugalštinou nebudete nudit, ať už po lingvistické stránce, po kulturní, po cestovní stránce, vždycky objevíte něco nového a vždycky vás vlastně ten jazyk tak nějak trošku dokope se ještě zlepšit. Já se třeba v angličtině už začínám teďka trošku nudit, protože si ji učím 15 let a není moc složitá. Samozřejmě máme nějaké varianty a dialekty, ale není to úplně něco, co by mě tak jako motivovalo a co by mě říkalo, jo Báro, tak teďka musíš tohle zvládnout, tohle dokážeš, je to v pohodě. Portugalština taková určitě není a nikdy se s ní nepřestanete učit a nikdy vás to nepřestane bavit, si myslím. Nebo aspoň mě jako jazykovou studentku. V podstatě to nikdy nepřestalo bavit. Takže to je možná závěrem asi nejlepší říct. Paráda. Já strašně moc děkuji za rozhovor, za váš čas, držím palce a těším se zase někdy na viděnou. Taky děkuji moc, mějte se hezky.